Já jsem si nespomněl na Damu, jak jste začala teďka. Cože? Na Damu. Chodila jste na jevištní řeč? Chodila. No tak. Tak pomalu, hezky. Ale to je tím, že jsem nervózní, že se tady slyším. Ne, tak já chápu, ne, nebuďte nervózní. On je to takový trochu hnusný, ale uvidíte, že to bude zajímavý. Zajímavý. Potom, až jsem to budu koukat v té telce. To nevím, my to třeba vystřihneme, to nevím. No to by bylo dobrý, to by bylo super. Já nevím, že tak tam říkám, měla jsem chlapečka, dala jsem ho adoptovat. Strašně toho lituju a tak. No, a najednou kde je porno teda? To vypadá, kdybyste dělala Čechova takhle. Ale to je někdy ten půvab. Ne, tak mě to jenom zajímalo. Dala jsem chlapečka adoptovat, čili to je nějaká seriózní postava, která se dostala v rámci sociální nouze? Ne, neviděl jste Mocnou Afrodité Woody Allen? Neviděl jste? Ne. On tam adoptuje... To je Woody Allen. No, on tam adoptuje děcko a ono začíná být geniálnější a geniální, nebo takový jakoby hrozně... Rádo se směje, strašně chytrý a strašně krásně mluví a je úplně jako extrémně bezvadňácký a on se rozhodne, že najde jeho pravou matku a je to pornoherečka. No. To je pornoherečka. No. A tu hrajete vy. Hmm. No a jinak z těch rolí, co hrajete, tak k čemu tak inklinujete? Nebo co je to vaše největší pošušňání? Asi takový punkáčství v Rubínu, no. Takový jakoby úplně, to je takový, že to třeba... tohle a další tři věci, co tam hraju, že není úplně daný přesně text, je to takový jakoby, volný tak trošku. To plave, je to trochu improvizace a je to hrozná pohoda, je to strašně vlastně jakoby volný v tom, kam to vždycky jako dospěje. A vy jste chtěla být vždycky herečka? Jo, docela jo. Docela? Hmm. Čili bylo tam nějaký zaváhání, jo? No, tak malý, jenom maličky. No ne, jako měla jste nějaký tendence, jako jste uvažovala o něčem jiném, nebo? No, hrála jsem na klavír, dělala jsem balet, pak jsem dělala gymnastiku a takovýhle různý věci, ale ne, vlastně jako by od malička, ne, myslím, že spíš jsem chtěla být herečka vždycky, to, ale jako mám spoustu zájmů, takže na tom úplně nelpím. No tak to je pro herectví dobře, že jo? Mohla bych dělat to... jako jiné věci, nejsem úplně na tom jako zaklesnutá, že bych si přála dělat jenom tohle. No. Co? Jako, no tak dobře, kdyby vám... Myslíte, že kecám? Ne, to jsem neřekl, ale... No, zakašlal jste tak. To já si odkašlávám, já mám něco na hlasivkách, ale ne, ale tak na druhou stranu chápu něco jiného, kdyby vám řekli, že už to dělat nemůžete, a když to dělat můžete, tak to děláte rád. No jasně, jasně. A v rámci toho, co je vaše hobby, tak to v tom hraní asi všechno dobře zužitkujete. A co je takový největší hobby, když máte volno? Hory, jo. No, jako vám stačí samotný hory? No. Jenom na ně koukat, a chodit. A chodit po horách. Teď je sníh, tak běžky a snowboard a tak. Ale jakoby hory celkově jsou úplně nejvíc pro mě. Hory, čili vám stačí ve fůdolí a koukat na hory? Klíjo, fakt. A jak dlouho? Si takhle otevřu knížku, pak se koukám. Jo, čili si dáte pauzičku do knížky a pak zase hory. No dobře, ale jako to máte celý v létě, jakmile máte chvíli volno, tak se jedete koukat na hory? Ne, v létě jezdím k moři. To je jakoby v létě úplně... Aha, takže máte úplně takový jako celkem běžný zvyky. Ne, že jste říkala, že hory jsou všechno, ale v létě hory jdou stranou a moře. No, ale úplně největší, jako nejvíc bezva je, když se koupu v moře a koukám na ty hory. To je jako bezva. To věřím. To je Nový Zéland, ne, myslím. To je Nový Zéland. Tam jste byla? Ne, tam mám namířeno. Aha. Já tam taky nebyl, protože já o tomhle ani nevím, o tomhle požitku. No. Já teda radši moře. A na druhou stranu hory třeba v Česku, tak to si dáte který? Krkonoše. Krkonoše, no to co jiného, jo. A... Lysou. Teď bych strašně chtěla jít zítra, no. A jako na lyže? Na snowboard. Na snowboard? No, kamarád mi volal, že tam nasypalo strašně moc. To je ten, co má dělat ty webové stránky? Ne, tohle je kamarád. Jo, pozor. No, to je rozdíl. No a jak vy to máte v tomhletom? V těch vztazích třeba v rámci toho, že jste herečka, on je to někdy trošku komplikovaný, protože oni, některý ty chlapi na to trošku žárli, že ta žena je tak jako ve společnosti a před publikem. Nemá on s tím problém? Ne, on je taky úspěšný a taky... A on je herec? Mhm. Aha. Jak jinak, že jo? No jo, tak by se tak hledal. Vy jste se poznali při práci asi, ne? Jo. Znám. Tak ono je to takový nějaký přirozený, organický. Já. No tak co hledat jinde, že jo? Tak člověk, když furt pracuje, kde by někoho poznal. Přesně, jo. No, tak to je jasný. A má to nějaký koncept takový, jako, že budete bydlet v Praze nebo za Prahou?
jako domek a takový. Koncept. No, tak teď máme koncept, že bydlíme na Vinohradech. Tečko. Protože no, já jsem na těch Vinohradech. Koncept právě, myslím, takový, víš, budeme dělat ty seriály a šetřit a vezmeme si půjčku. A... No, máme úplně v obráceně, jo. My vyděláme a utrácíme. Vy to máte v obráceně, to ale... No, jakoby, že nešetříme, my jsme obráceně, že nešetříme, ale když vyděláme, tak rovnou utrácíme. A co si tak jako dopřejete? Teď bych chtěla hrozně auto jedno. Jo. Že mám 3 dny řidičák. Jo, tak to. To se budeme všichni modlit, abyste ho delší dobu nedostala. To. A máte ho regulérně, nebo to byla nějaká bokovka? Ne, úplně regulérně. Jo, dělala jste normálně zkoušky. No. A udělala jste to regulérně, jo? No, 50 bodů. Jo. No, za 4 minuty 30. Já jsem se totiž na to tak strašně našprtala kvůli tomu, že už jsem nechtěla chodit na ty hodiny a už jsem nechtěla dál s tím mít další jakoby A to mluvíte tahanice. O těch předpisech? No, o takových těch zkouškách, co musíte udělat a máte rozmezí od nějakých 43 bodů do 50. No, já bych měla křižovatky a tohle. No, všechno tohle. Čili byste se to nadrtila? No, ale fakt to bylo pro mě úplně neuvěřitelné překvapení, protože já jsem byla tak strašně jako naspídovaná, že to musím dát, že nic jiného není. Že jsem to tam rychle strašně vycvakala a ono to vyšlo. Ono to vyšlo klika, že jo? No, to jsem si říkal. No, sama žasnete, jak je to možný, že jo? No. No, čili teďko byste si ráda pořídila auto a konečně vyrazila. A já myslím, že mu partner řídí. Řídí? No, ale ono není co teďko. Ne, máme. Jo. To by bylo moje. Jo, takhle vy chcete svoje no, už. No, jasně. Aha, a proč? Tak je to milejší jet s ním, než sama, ne? No, jasně, tak já budu vozit jeho. A hlavně to je taková, jakoby, takový hrozně krásný autíčko. Teď máme takový, jako, pěkný. Jo, vy chcete krásný nějaký. No. Jo, a co to je? Daihatsu Kopen. Pardon. Daihatsu Kopen, tady v Čechách jenom jedno takový. Daihatsu Kopen? Nebo možná ani jedno není, myslím, že... A kde jste na něj přišla? Na německých stránkách, jakoby takový to mobile.de, jak se tam hledají auta. No, tak no bazar německý, no. Ale úplně vlastně jsme na něj přišli úplně jinde ještě, my jsme byli v Bruselu a tam bylo zaparkovaný. A jak jsem ho viděla, tak jsem věděla. Že Kopen je váš. Že to je Kopen. A jinak... Víte, jak vypadá? Ne. Strašně krásně. Mohli bychom se... Tak, to jste mě překvapila. Mohli bychom se tady možná podívat. Mohli. Jo, chtěla byste. No, je fakt nádherný. Ale vy se chodíte koukat také do německého bazaru, to je no. Zvláštní. Jak čili... to? V čem je to je zvláštní? No, tak... Německý auto bývají hrozně, tam je servisní knížka a všechny tyhle ty věcičky. Já vím, že jste tak jako vyprecizovaná na auta, jako... Že jo, já jsem... Teď je to moje první auto, tak to si musím dát záležet. Já jim to Kopen se píše s jedním P nebo se dvěma? S jedním. A je to co? Ale to jste mi řekla pozdě, ale... Mám celý napsaný a ona řekne, je to co? Daihatsu Kopen. No. Už ho tady máte. Mám. Tohle to je, jo? No, to je krása, že jo? Daihatsu Kopen. A chtěla bych takovou perletivou barvičku. No tak ono, když ho chcete v bazaru, tak si nemůžete tak moc poroučet. To přestříká. Nebo jakoby přelepí nějakou folií, ne? Jo. To tomuhle úplně ještě nerozumím, ale... Ale to dovychytám. To dovychytáte? Vevnitř byste chtěla jakou výbavu vevnitř? Červenou kůži. Červenou kůži? Tu vám když tak dodá partner sám, možná? A... Dál, jak co... jsi to myslel? No tak. Že možná běloch, ne? Takže má červenou kůži. Já to nebudu rostou. No. A co byste chtěla vevnitř ještě? Co je takový důležitý pro vás v rámci výbavy? Růžová kůže, kdyby byla? Červená. Nebo červená, no. Nevím, normálka, prostě to už nic dali. Rádio. No, rádio. Volant na správné straně. Vlevo. Aby to nebylo přehrávač. Z Anglie, že jo. No, přehrávač. Přehrávač, no. No co ještě? Tak je vidět, že máte... Ono je hrozně maličký, tam se toho moc nevejde. No tak... Tam fakt se nemůžu moc vymýšlet, myslím. No ne, a tak se tam vejde všechno, co mývají auta, jak si v rámci takový výbavy. Jako třeba rádio se tam vejde. To je ale všechno. Přehrávač taky možná ne, nebo... No to je to samý, ne? Nebo jakoby... To je taková ta... No to je možný, že v základní výbavě je bez přehrávače, že jo? No to nevím. Víte, jak je to? V základní výbavě není skoro nic. Za příplatek jsou vysedadla někdy, takže... Ale já ho nebudu mít nový, já ho budu mít jakoby s tou no. servisní knížkou, nějaký německý. A trvá takový... to na tom, že se servisní knížku, a to vám poradil ten přítel? Víte, proč ho nebudu mít nový, protože se přestali vyrábět.
Dobře, a kdo vám poradil to s tou servisní knížkou? To vy sama víte, jo? No, když máte servisní knížku, máte větší přehled, ne? Ne, to máte, no. Já vím, ale to vás nenapadlo. Neříkejte, že vás to napadlo. Přítel mi to řekl, no. A přítel s tím souhlasí, jo? Kolik ono to stojí, tak? 250. Myslím. To přesně nevíte. Nevím, tak podle toho, který si vyberu, ale bylo to od nějakých 300, od nějakých 200 do 300. Od 200 do 300. A to bude jenom vaše a příteli zůstane tohleto dosavadní a to je co? Volvo. No to chtude, Volvo ne. Takový kombík. Kombík. Ale taky bych chtěl nový. Ale ne Daihatsu. Ne. On bych chtěl něco normálního. Jako. Nevím, to jsi ještě nerozmyslel, už to hledá dlouho. No a vy máte takovou představu teda, že kdybyste to dostala, takže budete jezdit hodně, byste ten nadšený řidič? No, no. Jo, jako těšíte se na to? Mm-hmm. Víte, že to je nebezpečný, že musíte dávat pozor, a zejména když jste nový řidič. A nejhorší, že je to období, když si myslíte, že už to umíte. To a to je tak až za 2 roky, ne? Ano, to no, je, no. Pokud se dožijete, tak je to pak tak... No tak je to nebezpečný, že jo? A vy jste měl nějaký bouračky? Měl. Měl. A blbý? Většinou na parkovišti, ale. To je z období, kdy byly malý zpětný zrcátka, tak jsem párkrát boural dozadu. Ale... To je pravda, že tohle teda ještě neumím. Vůbec nemám odhad v zrcátkách. Jakoby fakt nevím vůbec, jak daleko, jak, jakoby když se koukám, tak vůbec nevím, jak daleko za mnou ty auta jsou. Už jste znervózněla trošku. No ale řekněte mi, tak jako herečka taky musíte umět s autem a děláte ještě něco pro tu výbavu hereckou? Zpívám. Zpíváte no. Ještě? Ano, to je pravda. Zpívám. To je moc dobrý. Víš co, jakoby přímo proto? No ne, tak a chodíte chodím do fitka různě. Nějakýho? No, jo. Chodím různě na masáže, cvičit. No tak no. Masáž není tak, tak je to dobrý, jo, ale já myslel takovou jako průpravu, abyste dobře plnila ty úlohy, nebo ty zadání. Cvičím jogu. Cvičíte jogu? No, jo. Pilates. Jako, i když jogu? Spíš víc pilates než jogu, jakoby, že ještě k tomu, abych začala cvičit takovou tu jako opravdickou jogu, se teprve dostávám, že zůstáváte v těch pozicích hrozně dlouhou dobu a aha. Ono je to energeticky jako zůstáváte náročný. Dobrovolně, jako. No, ono je to energeticky náročný, myslím, jakoby tu... Tou energií, která ve vás proudí a já, jak jsem hodně senzitivní, tak vždycky mi to tak nějak jakoby vytvoří vibrace ve mně, že mi není úplně dobře. Je hrozně těžký vysvětlit, když no já nechci, mě to zaujalo. Když tím nemáte zkušenost, že jakoby já fakt to se mnou vysvětlit. Dělá úplně, nechcete. Ne, mě to ale baví. Čili vy, když máte dlouho držet tu pozici nějakou, tak vás to úplně rozkmitá, jako tu energii. No, mě jo. Jakoby ono to je, myslím, že to je hodně individuální, ale, dobře, ale to já jsou to nějak jakoby ty... snáším tak hodně, že jsem jako hodně na to prostě přecitlivá, nebo senzitivní jsem. Dobře, ale to je taková ta yoga, satage nohy, jo. Třeba, no. Nebo co teda, co jsou takové pozice náročný? Vy jste říkala, že radši než jogu, ještě to druhý, jak jste to říkala? Pilates jakoby předtím, já mám vlastně, jakoby na rovnání zad, mám úplně pozici, která vypadá hrozně neškodně a to je jenom jako takhle. To je jenom, že stojíte a máte se vlastně vyvážit nějak, jakoby tak. A v podstatě to vypadá, že to vůbec není náročné, že to je nenáročný, ale čas, jako jakoby za 10 tramvaj, minut. Třeba, dělám chvíle pozici. No, ale za 10 minut jsem úplně vyřízená vlastně a bolí mě fakt úplně všechno potom. Dobře, ale tak vy to děláte proč? Kvůli tomu, že mám problémy se zádama. A jak to v takovém věku? Kdybych věděla, tak bych byla šťastná. Kdybych věděla, prostě vás bolí záda. No. Dobře, ale vy si tohle třeba dáte ráno, jo? Jogu? To není yoga, to je jenom ta pozice. Ale jo, tak jako snažím se o to. No ne, ale tak jestli to děláte jako cílevědomě, jako koncept, nebo občas si dáte jogu, když nevíte, co by, tak si ne, dáte, ne, to musím to fakt musíte. Takhle cvičit, no. No a já mám dělat... ještě jakoby, já mám totiž hrozně dlouhý krk, mi pořád někdo říká. Ježiš, vy jste teda na tom takhle blbě? A ne. No ne, tak a... to už máme záda, krk, hele. Ne, jste přišel, jak jste vypadal jako rozkvětlý mládí. To všechno souvisí se vším, jakoby samozřejmě ta krční páteř s tím souvisí. A tím, jak ji mám dlouhou, tak mám, nevím, jak to vlastně... Jakože má ten, prostě to moc dlouhý, takže ten... Mám se vlastně rvát tu hlavu dopředu, asi kvůli tomu, jak potřebuji všechno takhle vysvětlit. Tak jako, mám si... jakoby tu hlavu pořád vepředu. A tím se mi tam něco jakoby... Jo, takhle vy jste si vytáhla ta krk, až se rozjeli záda. No tak vysvětlujte takhle. Já třeba mám krk akorát. Jo, jo. Já mám a máte silnější, problémy malinko. Se zádama? Ne vůbec. Vůbec. Jsou šťastný. Fakt. Za to ten paráda. Krk, že není dlouhý hlavně. No. Ale
Ne, ale tak je to zajímavý, jak se dneska zjistí, že má někdo dlouhý krk, jako to vám ho měřili a řekli moc dlouhý. Ne, mě říkal vyloženě jakoby ta fyzioterapeutka a chiropraktik, ke kterému chodím teďkon. Já mám dokonce, ježiš, a to už budete úplně se vysmát, já mám vyhozenou tady v tom zápěstí, jo, mám to vyhozenou hodně jednu kůstku a můj chiropraktik mi teď řekl, že to není zápěstí, ale atrapička. No ale to je hodně. A mám jakoby to, no, tak to se teď snažíme narovnat a to žádná sádra nic nepomůže. Protože já jsem teď začala hrát na kontrabas a myslím, že na něj hraju blbě. Že jakoby ono se to, jak jsem like a je to jenom v jednom představení, no, jak jsem se narychlo musela naučit 4 písničky. A ono správně se hraje jakoby takhle a já jsem to rvala takhle. A myslíte, že tím myslím, jste si udělala? Možná jsem si tam udělala nějaký zánět nebo prostě vypadla to kůstka. A není to divný, tak vy máte pocit, že vysvětlováním jste si protahla krk kontrabasem to? Ale to podle téhle vaší teorie by člověk byl živ tak 14 dní? To není možný, že kontrabasem byste si takhle... A co máte ještě? Máte ještě něco takového? Určitě mám, počkejte chvilku. ať si na nic nespomínám rovna. No, tak tohle si jako ošetřujete s tím, že si léčíte záda a krka, mezi tím se objevila ta ruka teda? No. Aha. No ne, musíte si na to dávat pozor, u herečky je to důležitý, to víte, že? To zápěstí. No zápěstí není tak klíčový, ale taky hraje svoji roli, že? Není to tak klíčový, ale... A jinak jste teda v pořádku? Jo, jsem, už jsem se na ně s tím vzpomněla. Čili vy, když si jdete zaběhat na lyžích, tak žádný problém není? Já si nejdu zaběhat na lyžích. Vy jste to říkala před chvíli? Jezdím na snowboardu a na běžkách. No a na běžkách? Jo, vy na běžkách jenom jezdíte, jo? Ne, dobře, tak taky se tomu dá tak říkat určitě, zaběhat na lyžích. To vás rozesmálo, že na běžkách je jako zaběhat si na lyžích? No, to je nic. Dobrý. A co vy děláte teda s běžkama? Jako? Jezdím na běžkách, to je takový spojení, který se používá. Že se jezdí na běžkách, ale ne běhám na lyžích. Ale je to pěkný. Každá husitská bohoslužba končila orgií. Každá husitská. To chápu, že měli tolik příznivců. To jsem chtěl právě říct. To znamená, to husitské hnutí bylo samozřejmě dlouhý. A ač, já jsem politolog a historik, pane Kraus, ať se díváte na jakoukoliv armádu světa, a vezměte i husitskou armádu, to je jediná armáda světa, která nikdy nikoho neznásilnila. Tam nic se nedočtete o nějakým znásilnění. Oni vraždili, zabíjeli, kradli, loupili, vypalovali. Ano. To bylo tehdy na běžícím pásu. Nikde tam nemáte zápis, že by husiti někdy někoho znásilnili. Oni byli prostě vytíženi. Jo? Čili na to vůbec nedošlo. Na to vůbec nedošlo. To znamená, vy jste si před tou bohoslužbou mohl zvolit Indiánku například, nebo ještě jste neměl Číňanku, tak jste ukázal na Číňanku a řekl, dneska se budu modlit s Číňankou. Jo? Počkejte, tam byli Číňani mezi husitama? Ale teoreticky to tam nebyl. Teoreticky. A to se dohodlo jako před bohoslužbou? To se muselo dohodnout před bohoslužbou. Bratře, ne, abych tady s Marcelou se pomodlil. A to znamenalo tohle? Já žádnou Marcelu neznám, jestli se chcete s ním pomodlit, tak se s ním modlete. Ne, ale v tom, jako, že tak to probíhalo. Já to neschvaluju. Ne, vy jste to teď říkal, že to takhle... Kdo to schvaloval, ten samozřejmě, ten duchovní, to musel schválit. To nebyla nějakou prostě jaká... A jak jste, to bylo všechno v tomhle tom tajném spisu? To tam bylo, no, to tam bylo. No ale co, když to celý nebyla pravda? Co, když to Honza z Příbrami napsal, protože nenáviděl Žižku? A napsal, oni mají vždycky orgie, hajzlové potom. No, helejte, teda... Oni mu to skutečně v tom máte pravdu, že to koncilium mu to ani nevěřilo. No ale to... ale proč by si to měl vymýšlet? A proč ne? Co by tím dokázal? No tak pojďte, jaký čurbes udělal s tímhle, no a kdyby si to nevymyslel, tak se nikdo nevšimne. Pane král, cui bono. Cui bono, ano. Tak, to znamená prostě, komu by to přispělo. To znamená, proč by to dělal? No, aby se zalíbil těm křižákům. Ne, on jak... odtamtať utíkal. Hrusný zprávy ještě přines od těch husitek. No, ono se to potom jako časem i potvrzovalo na různých místech, ale já bych tomu Příbramovi věřil. A jestli mu teda opravdu nechcete věřit, tak je to vaše moje věc. Ano. Vy mu nevěříte, já mu věřím. Teď to husitské hnutí sice
ta církev existuje do dneška, ovšem ty bohoslužby nekončí tímhletím, jinak by to byla pravděpodobně v České republice nejsilnější křesťanská církev. Asi. Já nevím, jak vy, ale já jsem katolík a měl bych sklony se k tomu přidat. No. Ale že vy jste, řekněte mi, to je zajímavý, k tomu se ještě dostaneme. Vážně? No. Ale ještě mě musíte vysvětlit, vy jste přišel poměrně tak jako vojensky malinko naznačeně oblečený. Já tak naznačeně chodím většinou furt. Takhle, já... Že máte tady ty 4 hvězdičky, no, to znamená co? Já jsem členem Svazu důstojníků a praporčíků armády České republiky, pobočka 41 v Táboře, ano, kde jsem i v předsednictvu. A pardon, to jsou důstojníci a praporčíci? To jsou důstojníci, praporčíci, ale jsou samozřejmě výjimky, že... No ale a jako, co se tam dělá v tom seskupení? Nazdar důstojníků, čau praporčíků. No ne, no tak my jsme vojáci, nebo bývalí vojáci. Já jsem byl v letech 1981 až 89 jsem sloužil v britské armádě. Aha, tak jako, že máte takovej klub vlastně. Takže máme, no tak oni mě přijali mezi sebe. To jsou skvělí lidi, co tam jsou. Mm-hmm. A ty styční důstojníci, třeba podplukovník Chuda, to je skvělý člověk. A znám tam skutečně vynikající lidi. Dobře, a tohle všechno s tím dobře. Souvisí? No to s tím souvisí, protože každý má určitý svým způsobem nějaký osud a povolání. Ne, to jo, to já chápu. Já se s tím identifikuju. Vlastně, já se identifikuju s Českou armádou, já se identifikuju se Svazem důstojníků praporčíků České armády. Jsou tam lidi, kteří si vážím a cítím se tam dobře. A pardon, v britské jako armádě? Někdo hraje kulečník, že jo, no, tak já jsem ve Svazu důstojníků. No. A vy jste v britské armádě dělal co? Já jsem 1981 až 89 byl second lieutenant. Mm-hmm. A já jsem byl v Intelligence Corps, to znamená britská výzvědná služba. Dba. Takže to, co vám říkám, i částečně pochází od tamtať, takže před vámi stojí bývalý důstojník britské výzvědné služby, takže kdybyste nevěřil například Janu Příbramovi, tak vás žádám, abyste věřil mně. Tohle znáte, tady jsem našel, já nevím, jestli jste to tam dával vy, nebo kdo. Tady jsem našel na nějaký neopédii, Wikipedii, okopédii, nebo jak se to jmenuje. Prosím, to. Tady u mě se píše všechno, možná čtěte. Ne, ale tady je Jan Berit Bukvoj Milenky. Znáte to? No to znám, ale já tam jsou i takový, na který už si ani nepamatuju. Ne, ale tak tady je takhle, ten úvod třeba. No, dobře, no. No a to jste psal vy nebo někdo o ne, vás? Ne, to psali o mě. Tady je Jan Berit Bukvoj, se od svých 15 let řídil podle hesla svých anglicko-irských předků oskákej všechno, co dýchá. Takže já jsem si to přečet a šel jsem si udělat kávu. Protože jsem si říkal, to bude milý host. A to jste nepsal, to teda takhle vás charakterizujou? No takhle mě charakterizujou cizí lidi, ale já se musím přiznat veřejně, teda nikomu to neříkejte, když už se mě tady posmíváte. Každopádně, ono je to pravda. Je, jo. No, jo. Ale teda dneska už nemůžu, že jo, jako já jsem tak přibližně starý asi to jako... To jste mě uklidnil. No, já bych to s váma jenom prolít, jo, protože nemám rád, když těch encyklopedích jsou kraviny. Takže tady je za prvé Vlasta Kůlová, Češka, první velká láska, on 17 let, ona 15 let, otec Kůl, nesouhlas. Berit Bukvoj, monokl na pravém oku a natržené sako. To je taky pravda. Ty 4 facky už tam nikdo nenapsal, on ještě jsem dostal, na taky 4 facky jsem, ale no tak nakonec ono, těžko víte, takhle, no tak otec, že jo, její, že jo. Jo, takže jí bránil vlastně. Hana Němcová, Češka, druhá velká láska, utekla od něho, když od ní požadoval manželství a 10 dětí. To je taky pravda, no, to je taky pravda. A vy jste jí to otevřeně řekl, že chcete 10 dětí? No já jsem byl v Irsku, kde jsem měl další přítelkyni. No ta by tady měla být, ne? No ta přijde ještě, ta přijde za chvilku, jo. To je v seznamu, teprve jste teda ani ne v polovině, že ano? Ano, jsem u té Hany Němcový, té dvojka. No tak to je normálně planý začátek. No a tak počkejte, tak nepřeskakujte. Čili ty jste řekl, že chcete 10 dětí a manželství. No ano, já jsem to viděl v Irsku u Shirley Stevensový, to byla moje teda takhle známá, že ano, kterou jsem si dopisoval a oni měli 11 dětí. A mě to fascinovalo, protože
skutečně tam každý našel svého kamaráda, rozumíte, přítele a tak dále. No to je úplně fakt. Já jsem si řekl, to se pokusím v Československu zařídit taky. Taky, takže jste to řekl tady Haně Němcovi a ta se z toho zroutila. Ona se nezroutila, ona mě vyhodila. No, vyhodila. To bylo celý, no, to co řekla? Jsi zešílel, ne? Ona řekla něco horšího, já bych to tady nerad opakoval, třeba musel byste to vystřihnout. Ona mě řekla, táhni do prdele. No. Jo. Že byla taková jako přímá, no. Tady třetí je Beatrix Kagelsová, Němka, no doro. Podle vašeho tvrzení prej nejlepší milenka v celé sluneční soustavě opět vyžadoval 10 dětí. To jsem neříkal jenom já, to byli i jiní, kteří tohle tak potvrzovali. Opět vyžadoval... Takže byste třeba říkal, že mě nemusíte věřit, tak já mám na to jo, máte minimálně 11 svědků. Opět dalších, vyžadoval 10 dětí, nasedla na rychlík Praha, Drážďany, Berlína, odjela. To je pravda. Dodnes no. bydlí v severoněmeckém Grimenu. Ona jako. Ano. Čili ta od vás odjela. No, spíš uprchla, no, uprchla. Uprchla. Ne, ne. Pak tady máme Shirley Stephensonová, Severní Irka. No to je Irka. Právě ta Irka, no. Tak tady ale prej ten kontakt není prokazatelný. Já jsem dělal, co jsem mohl, ale... Bydlel jste prej u té rodiny několik týdnů a přesto prej měla i 8 sester ona. To je pravda, no, no. A ale pěkně. Opustil jste Irsko s tím, že neumíte pást krávy. To je fakt, no, no. A to jsem se do dneška, pane Kraus, opravdu nenaučil. Ne. Ale prosím vás, abyste mě jako bývalému důstojníkovi britské armády a zpravodajské služby věřil. Věřil, ne, já vám věřím. Já ty krávy opravdu do dneška neumím pást. Pak tady máme Ilonu Mühlbergerovou, Rakušanku. No, no. Tu prej jste jenom miloval, ale... Já jsem se na ní nemohl dostat. Já jsem teda... To jsou, pane, já nevím, pane Kraus, jaký vy máte zkušenosti, ale to jsou ženy tam, kdybyste se postavil na hlavu, tak oni ty kolena nedají od sebe. To skutečně to je hrůza. Já bych nerad v tomhle ohledu jakýkoliv své zkušenosti jako ne, popisoval. Tak, já si jenom, abyste měl jako se mnou soucit taky nějak, protože někdy se snažíte jak blbec a ono to nikam nevede. Jo, tak, no. No tady je napsáno Ilona Mühlbergerová. A kdo tohle sepsal teda? Někdo, kdo vás zná? No to sepsal teda můj dobrý přítel, který teda už nežije. Aha. Ne teda jako, já sice u sebe nesmím pistoli, ale s tím to nemá nic společného. To byl Zdeněk Herlštolt a on se mnou pracoval ve vysílači Svobodný Berlín v západním Berlíně. Já jsem byl leta jako součástí takzvané Ostres Redaktion Senderfreies Berlin, teda vysílač Svobodný Berlín. A on zase byl člověk, který byl skutečně velikým nadaným žurnalistou. Aha. A on sbíral o mně veškeré biografické zprávy, aby sepsal jednoho dne o mně skutečně životopis a biografii. Aha. Mezitím umřel, takže zase nemá o mě kdo psát. Jo. Ale tohle no, zaplať pán může udělat aspoň tohle. No a teď tady máme, teď už se dostáváme do Čech, inženýrka Ivana Šilingová, Moravanka. No. Po 3 letech intenzivních milostných stycích s raběcí jasností potkala na křižovatce dopravního policajta a provdala se za něho. No to je pravda, no. Já teda v té době nenávidím dopravní policajty. Ona s váma několik let takhle žila a pak potkala... A potom se potkala dopravního policajta a provdala se za něj. Já to já nevím, jak si, co si o tom myslíte vy, ale já jsem se cítil skutečně pozor, poškozený. No. Pozor, a teď je překvapení. Dopravní policajt, víte, to jako... No, no. No, tak jako a... kdyby to byl někdo jiný, a dopravní policajt. Jako kdyby byl městský aspoň, jo, tak dobrý. No jo, no tak třeba podle vás, tak já bych řekl, ale třeba to může být Komeník, nebo Zedník, nebo takový lidi, kteří skutečně jako dávají práci. Profesně vás to malinko profesně rozhodilo. Dopravní policajt. To no, ale teď máme Berbl Buchholcová. To je moje manželka, no. Jeho nynější manželka. No, to je pravda, no. A ona to ví tohleto o té stránce tady? No, ona česky umí jako já francouzsky, to znamená já stát, ty sedět. Aha. Takže jako se to nedočte naštěstí, že ano. No. Ale tady píše, přesto se často vídají zhruba jednou do roka. Já ji vídám často, manželku, jednou do roka. No. Totiž já mám takový, pane Kraus, třeba jako my už jsme v letech, že jo, ale přesto... Mě tam netahejte, furt. No, já to tam netahám, já jenom, abyste jo, mě tak jako, nějak porozuměli. Já nejsem ve spolku praporečníků, nebo jak se to jmenuje. Tak se můžete přihlásit, praporčíku, byl jste na vojně, ne. No tak se tam dejte, no. Hledajte se, takhle... Ale já, s paní teda vy jste ženatej pořád. Jsem, no. Jo. A já mám totiž takovou zásadu, jako 3 základní body, které jsou absolutně rezistentní proti rozvodu. Ano. Rozumíte? To znamená, takhle... spát v oddělených postelích. To je první bod. Ano.
já spím v Táboře a ona spí v Berlíně. Ano. No. Čili to je hodně posichrované. To je 150%. No, čili spíte jak důdci, opravdu. Nikdo nechrápe do ucha druhýmu. Prostě absolutní teda jednička. Ano, že jo? Jednička. Tak. Potom teda je důležitý třeba s manželkou jít jednou za týden na nějaký oběd dobrý do nějaký špičkový restaurace. Ano. Já tam chodím ve středu a ona v pátek. Ano. Nechte toho. A pak si popíšete dojmy jako nebo? Já nevím, proč se mi ty lidi smějou. Tady. No. Aspoň tady kolegyně drží hubu. No. Ale... Ale tady prostě, já jsem tady pro smích, jo? Ne, počkejte, no a dál, tak, no, to, a třetí pilíř toho ten soužití? Ten třetí pilíř toho soužití, pane Kraus, kdybyste dovolil, tak je v tom, kdybych kecal, prostě nějak prodlužoval to vysílání tady, tak mě nějak vyhoďte ven. Ano, ale... no my to spíš krátíme až potom vždycky. No jo, dobře, on tady není divu, že jo, když tady má takový lidi jako já, takže jako to... Ne, ale pojďte na ten třetí pilíř toho asi soužití. Věty z toho. Helejte se, ten třetí pilíř je velice důležitý, to znamená, já když jsem se svojí manželkou někde venku, to znamená na ulici nebo na náměstí, tak ji zásadně držím za ruku. To je z toho důvodu, kdybych ji pustil, ona by si šla něco koupit. Ano, no. Čili... To jsou takový tři... Když už se sejdete, tak ji držíte za ruku. Tak ji... Pardon, a můžu se zeptat, jste ji viděl naposledy? Já si dost dobře nespomínám. Já na to nějak přijdu. No a druhá věc je, ještě, co mě zaujalo, vy žijete na zámku, který jaksi vám rodově patří a maminka ho restituovala, že jo? Dostala zpátky. Restituovala ne, ono ne. To bylo, on to nikdo nechtěl. Já to... například, co to bylo, kdybyste viděl tu zříceninu, no. To je příšerný, že jo? No, ale ona si to vzala, protože to patřilo kdysi rodu? No to kdysi patřilo jejím prapředkům, Prokopům z Hejlovce. A k tomu se ještě vrátím, a ty to postavili 1545 jako tvrz. Jo. Jinak prostě můj prapředek byl i Prokopové z Hejlovce odvozovali svůj prapůvod od legendárního Ondřeje Prokopa zvaného Holí. Aha. Takže prostě tady ve mně vidíte husitu, nejenom co se jako... Čili se vysvětlujou orgím, malinko ty tendence k těm orgím. No. Tak jo, prostě. Člověk to zdědí tak dobře, nějak. Jo. Že, no ale takže maminka to jak si koupila? Ne, my jsme to původně jako... On to nikdo nechtěl. Já jsem byl například na pátém místě, moje matka to odmítla jako čtvrtá a tvrdila, že má v západním Berlíně rodinný dům, takže aby se obrátili na mě, že já jsem nepolepšitelný optimista a chorobný idealista, takže tam budou mít štěstí, že většího vola nenajdou. A takhle jsem se dostal k zámku. A vy jste to vzal teda? Já jsem si řekl, že prostě, když už to jako postavili mý prapředkové, tak to nemůžu nechat spadnout. No. Výbrž prostě, já jsem za tu devastaci nebyl zodpověden, ale já jsem byl zodpověden za to dát to do původního a stavu. A vy jste to opravil teda? Ale... Přijďte se podívat. Jo, no ale já jsem viděl fotky, vypadá to výborně. No jo, ale vy jste nebyl vevnitř a jsou všichni pozváni tady, ne najednou, protože to byste se tam nevešli. Ale každopádně prohlídka trvá 3/4 hodiny. Pardon, to provázíte sám? No, ale dá se to vydržet. No ne, ale pro dámy to může být nebezpečné. Čím by to mělo být nebezpečné? No pro dámy, s ohledem na ty vaše historky, by to mohlo být i nebezpečné. Prosím vás, já... Co tam máte za zajímavosti, když už by tam šli teda na zámku? Já to dělám jako jedna dáma, která si stěžovala, že to není pravda, že jde s každým, že jde jenom s tím, kdo si řekne. Jo. Ale co tam je za zajímavosti v tom zámku? No tak v tom zámku já mám, my to provádíme na základě mota práce, život a bydlení na zámku. To znamená, ano. Na všechno si můžete šáhnout. My nejsme žádný muzeum, kde je napsáno nedotýkat se nebo no, nevstupovat. No jasně, dobře. Ale... Prostě můžete vstupovat kam chcete, dotýkat se, koho chcete, pokud možno teda vlastní dámy, aby tam nevzniknul nějaký pěstní souboj, že jo? Takže hlavně, když je teda samozřejmě doprovodu manžela. A tak tam si můžete na všechno šáhnout, na všechno sednout, můžete si i tam lehnout, ať skončí prohlídka, já vás probudím. Takže, a co mě ukážete? Jako celkově no, zámek, jak vypadá místnost? No tak, nebo máte tam nějaký unikáty? Něco máme zajímavé? Tam samozřejmě... Ty postele dvě, jak jste říkal. Ty postele, teda... mám tady takové věci, které jsem teda přivez s sebou. No, to jako, my tam máme nábytek a věci pro slavných osobnostech lidské historie, třeba Heidricha, Jana Masaryka, potom mýho prastrýce, inženýra Jana Bervidu, ministra československého civilního letectví, potom tam mám ty postele a vůbec celou ložnici Aristida Breanda,
kde vznikala Československá republika, jak už jsme o tom hovořili. A jak, jste to získal? No, já jsem to získal od svých příbuzných. Buď to, oni když emigrovali, tak si to mohli vzít sebou, a nebo to bylo po příbuzných a já jsem to dával víceméně, matka to organizovala, to dávala všechno dohromady. Takže se to tam nachází. Aha, a vaše paní matka tady pak bydlela taky? Moje matka bydlela na zámku samozřejmě a mezi tím teda mě zemřel brácha, nejmladší brácha Evžen, ten se oženil v Táboře, takže bydlí jinde. A to je kousek od Tábora, nebo to je součást Tábora? To je součást Tábora. V Táboře máte jenom hrad, to je Kotnov, a potom máte barokní zámek Tábor Měšice, ten patří naší rodině. Takže to tam najdete, se zeptáte, prostě tak každý ví, že ví, kde to je. No. A ještě jedna zajímavá věc. Koukal jsem, vy jste byl v ODS, tam vás ale vyhodili, a tak jste přešel ke KDU. Já jsem byl odejít. Jo, a co jste provedl? Ale no tak já jsem nějak tak údajně jsem se dotknul Václava Klause. A čím? Nebo co jste provedl? No já jsem nejdřív vykládal, že ještě když byl Bush junior prezidentem, tak že existuje takový v České republice takový slogan do Spojených států nepojedu, protože blbýho prezidenta mám doma. Jo. No. A to jste říkal v ODS tohle? Jako. No jo, no oni tomu... Tak já už začínám tomu rozumět, jako, a jim se to nelíbilo. Ono nějak, oni si asi myslí, že to není pravda, proto mě vyhodili. No a tak jste šel ke KDU a tam dobrý? No tam je to v pořádku, tak tam si nemůžu stěžovat. Já už jsem byl v Křesťansko-demokratické unii v Německu, když jsem ještě žil v Německu, takže jako tam... A že nemáte tam žádný funkce, nebo neuvažujete o tom? Já uvažuji o ledasčems, dokonce já mám i webové stránky v angličtině, to se jmenuje Sci-Fim magazine a tam píšu v angličtině, potom mám v němčině, kde píšu v němčině jenom. No a třeba, když si vezmete ty komentáře v těch anglických stránkách, to jsou skutečně stovky komentářů a i když mě třeba na tom aktuálně ČS tam nadávají v těch komentářích, nebo když píšu do Reflexu, tak já sice mám obrovskou spoustu čtenářů a komentář, tak mě tam nadávají všelijak, mě urážejí a takovým způsobem, tak já se urazit nenechám zrovna tak jako vy, my oba jsme na tom stejně, takže to sám to víte, ne? Tyhle ty závistivé nadávky. Ale když si přečtete ty z těch anglicky mluvících zemí, tak každý čtvrtý, třetí komentář je John Barry Bukoy for president of the Czech Republic. Až takhle, jo. For now. No, ale to bych se i bál malinko, ne? No, this is true. Co? This co is tady by se dělo na hradě, hele? You can see it, you can read it. Najdou vlajka dole, nikdo by ji nemohl najít, hele. Sir, říkali by Bukoy řádí, hele, včera byli nějaký. Sir, I beg you, you can see it, you can read it my tady now. Dáme titulky po to. No. Okay. Okay. No ne, ale tak to uznejte sám, že tam... Tam jako by to bylo až nebezpečný, ne? Já nevím, já se domnívám, teď začnu nějak tak uvažovat. Ne, tady jako potom, náhodou, co jsem četl ty vzpomínky a tohle. No jo, jistě, no tak zase na a ta funkce by mohla působit na některé dámy jaksi přitažlivě, takže... Jo, myslíte? Aby potom jsme to neodskákali na kurzu koruny nebo něco takového všichni. Jenom kvůli tomu, že vy byste měl šťastný závěr takový. Jako... My jsme to mohli odskákat jinak než na kurzu koruny, ale já nechci jít do detailu, protože by to bylo příliš intimní. Ale zase já jsem v mých letech to nebezpečí už nehrozí. Já nevím, jak je to u vás, ale já... Hele, vy jakmile dojde na problém vaší určitý neschopnosti, počkejte. Tak mě taháte do falešného kamarádství. Jako... Ale to jste úplně na blbý adrese. Já vás... Jsem úplně plný energie, hele. Já vás... Chcete napít? No tohle rozhodně ne. Teda. No. To si vypijte sám, tohle. To je právě důležitý, to je zdraví, vy chcete. Přála jste si? Jo, tak. Tak. Byste dovolila, prosím? Ne, dobrý, tak já myslím, to uznejte sám. No to tak byste... teďka budete chlastat, ne? Tak já bych si dal pauzičku. Abyste takový zvořilo. Ne, já čekám, až dochlastáte, že? Jo. Jsou nějaký věci, které přece jenom malinko může i trošku zavinit muž? No toho je spoustu, ale to já tam schválně nedala. To jsou jiný knihy. To jsou ty útoční, toho máme plný regály. Toho máme dost. A já jsem chtěla pohled... Prostě, chraňme muže. Ano. No a ono to má velký úspěch, ta knížka. Asi jo. No má. No, a třeba svého vlastního muže taky teda chráníte? Ano. Je v dobrém stavu?
Je, řekla bych, že ano. Jo? Čili vy to, co jste teď říkala, to vlastně se snažíte taky dodržovat. A když na vás přijde nutkání strašný dát mu povel nebo pokyn, něco takhle hnusného, tak dokážete to udržet v sobě? Tak jednou do měsíce ne. A, pak a honem, dáte mu pokyn? Dám mu pokyn, ale pak honem zalezu a dělám jakože nic. No, ale co ta žena má udělat v ten moment, když to na ní přijde? To je různý. Tak já bych doporučovala pro ženy, které píšou třeba, nebo nemají problém s písemným vyjadřováním, aby si to napsali. Ten pokyn. Ten pokyn. Vynes odpadky. Anebo jak jsou nespokojení. Jo, nenávidím tě už léta. Já třeba... Za to, že nenosíš kbelík, tak... A, to... a pak to vyhodí, odžije si to, nevyhodí to a pak... Jaroušku! Tak nějak to funguje, no. Já třeba no, svýmu tak... muži, on to neví. Já to tady řeknu, přes toho už nic neplyne. Já mu píšu fiktivní dopisy, který mu nikdy nepošlu. Když jsem hodně naštvaná, tak napíšu dopis. Teď mu všechno vysvětlím, vyčtu, dám mu pokyny. Jo. Prostě si smlsnete. Smlsnu si a pak a to hodím do koše. Udělej mi taky pedikúru. To ne, tak to ne. Ne? Ale pak to hodím do koše a vymažu. No to je teda blbý by bylo, kdyby to našel. Dám, si, a skartujete to pořád? My máme každý svůj počítač a nelezem si do ní. Ale tak týden to studuju, ten dopis, a říkám si, ty to není tak hrozný. Domlouvám si a pak úplně vychladnu, hodím to do koše a dobrý. Prosím vás, ale to jste v sobě vždycky měla takový ohromný pochopení, nebo až postupně, jak si lidským zráním jste dospěla k těm poznatkům? Protože některé ty mladé děvčata nemají takový poznání. Já jsem si pochopení měla vždycky, protože jsem vyrůstala v ulici, kde jsem kamarádila se samýma klukama, hrála jsem s nima fotbal. Měla jsem dva mladší bratry, mám dva syny. Tak jsem se naučila prostě tu mužskou duši, jak to funguje. No a taky asi rozdíl starší muž a mladej, ne? Tam ty recepty asi jsou trošku jiný, ne? Nebo jak byste charakterizovala vy muže pro takovouhle mladou tady dámu, slečnu? No. Kdybyste jí chtěla vysvětlit, co to je... Muž jako ideální stvoření, muž, nebo jako, ne, jako, průměrný jak, muž. No, takový, jak jí vysvětlit, v čem je muž specifický a čím. No tak dobře, tak budeme dávat rady starší. No tak, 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 no, tak ideální muž pro Barboru je vzácný. V podstatě skoro každý druhý. Skoro každý druhý. Když si odmyslíme, že si s váma nepopovídá a nebude s vámi chodit nakupovat, a nebude třeba krasavec a tak dále. Ale jinak, normální mužský je celkem pracovitý. To je takový jako ten typický muž. Typický muž. Pracovitý, konzervativní bývají. Pak jsou hraví velice. Hraví. No. Hraví. Tenisák mu dá. Vynalézavý. Dětinové. Vynalézavý bývají. Vynalézavý jako, ne, vynálezci přímo, ale... Ale i vynálezci, i vědci a tak dále. Ale to je pravda. Tam mají asi větší podíl. Mužský baví pátrat po tom, jak věci fungují a tak. Aha. Pak jsou sociálně tupí. Sociálně tupí, to znamená? Neumí se... Narážky na mě, jo. Neumí se vciťovat. Uh-huh. A pohybují se... v lidských vztazích jako sloni v porcelánu. Mnohdy. Mnohdy. I ty ideální muži to dělají. No a takový, čili každý druhý je vlastně ideální, pokud člověk rezignuje na těch pár drobností. No. Jak jste naznačil. A, ale z podstaty je dobrý, jako každý druhý vlastně. Já mám taky ráda vyloženě. No tak to je na vás jako zbavný. To je sympatický pohled na život a na svět. Ale... oni, samozřejmě chlap taky někdy udělá chybu, že jo, stane se to. A jsou takový, máte vypozorovaný nejčastější chybky, co ty muži udělají? Třeba i v tísni nebo nějak spanikařený? No tak pomineme ty psychopaty a takové. No to ne, to dáme, to nás nezajímá. A nebo blbce úplně. Ne, blbce to... taky dáme stranou. Tak já nevím, no muži dělají chyby, které právě se jim dají odpustit. No, dobře, co... když má třeba starší muž pak tu hodně mladou ženu, takový schéma. No, to je legrační, no. To si naběhne. To si naběhne. No je. Já myslím, že na to máte nějaký recept taky. Pro toho muže teda. Jak co to... dělat, když ho potom, když ona mu zahybá, nebo to už potom... No když mu zahybá, to už asi pozdě, ne? To je pozdě, no. To zahybat mu bude. Jo. A proč, jako, nebo? No, protože
pořád ta Viagra je to takový únav. Jako z hlediska těch potřeb nějak? No to taky já. A přece jenom kolem se hemží tolik krásných mladých kluků, a tak proč by pořád jenom se točila kolem toho svého starého? Čili tam není jako záchrana vlastně. Ale jo, někdy jim to vyjde, někdy jo. Ale když je ten chlap opravdu osobnost, že? Jo. Když má žena doma vědce, tak většinou ví, co to obnáší. Jak, a... prosím vás, jak to pozná, že má vědce? No, třeba pracuje v Akademii věd. No to jí můžu říct, já dělám v Akademii věd. No. Ráno odejdu a přijdu večer, řeknu, jdu z Akademie. Ale doma to nepozná na něm, nebo jak se pozná vědec doma? No, třeba já z jednoho doma jsem měla, ještě mám. A no, on třeba mi vypráví o tom, co... Vy máte vědce tedy no, zase. Pracoval v Akademii věd. Aha. A co třeba... Teda říkal, že dělá v Akademii. Ne, dělal. To já jsem věděla. Vy jste tam byla, jo? Byla, zjistila jsem si to. A co třeba vyprávěl, no? Vyprávěl mi o těch výzkumech. Aha. To byly nějaký prostaglandíny. A takovýhle... prostaglandíny. Já už nevím, co to no, bylo, takhle, no, to ale nevím. Já jsem chtěla být taková uznalá, vděčná a hrozně se mi klížily oči vždycky přitom. Jo, a takhle, to je tolkla trošku... jsem špačky a já mu rozuměla jenom citoslovce a spojky. Ale tohle je důležitá věc, ta žena by měla umět naslouchat, že jo? To jo, ale když je to v jazyce, který mu nerozumím. No dobře, tak ta věčtina, že jo. Dejme stranou ale věci, ale já třeba, když přijdu a chci něco říkat, tak ta žena by mě měla naslouchat, že jo, asi. Muži se rozhodně má naslouchat, přemluví málo, většina mužů. No ne, každé jako. To myslíte možná... Vy myslíte asi toho polochcíplýho, nebo přichcíplýho, ale ten zdravý, proč by jako mluvil málo? Ale když už mluví, ne, tak... Tak na, jo, rozhodně naslouchat. Naslouchat. No. I za cenu toho, že se musí malinko projít, štípnout, nebo jo, něco? Jo. Ale to je taková ta domácí, psychologická, jako... A to tady základní... v té knížce se vlastně ženy dočtou? Trošku. Ano, ale on, to je taková knížka na pomezí žánrů, protože... Já jsem bývalá novinářka, teď trošku mě zajímá ta věda, hodně jsem dělala popularizaci vědy, k tomu jsem vlastně se dostala přes svého manžela. No a takže tam i trochu vědy, trochu je to novinářský, ale protože jsem hlavně prozaik, tak je tam 10 příběhů, co se tak mužským stává a jsou to smutné věci. Ale...